Takže ahojte dámy a pánové, já zdravím u dalšího tutoriálu, teda ne tutoriálu, ale let's playu do Minecraftu a dneska si ukážeme, v čem jsem poprvýkrát spadl, dneska si ukážeme, jak vidíte, že jsem na servery Stylecraft a IP budete mít v popisku videa. Jak vidíte, že nemám svůj skin, lebo mi ho někdo obsadil. No a keď vám to nebude vadit, si sem budem nastavovat set homey, nech prostě asi sem budem nastavovat fakt set homey, lebo je to fakt těžké. Takže keď vám to nebude vadit, takže fakt sorry, ale si to tady musím nastavit, lebo já to bez těch set homey myslím, že ani neprejdem. Teda jako prejdem to, ale bude to na duši. A ještě co bych vám chtěl povídat, že majitel tohoto serveru je Goták. A je to celkem těžký event, ale ne, že těžký, ale víc se mi to laguje a já si dám zase home, lebo myslím, že umrem. Si typujem, že umrem, takže ještě raz to vyzkoušám. Hops. Ne, já na to musím mít pomalší. Fakt já na to musím mít pomalší, lebo toto není na mě, musím mít ještě raz pomalší, lebo nemůžem se na ten hlavní ponáhlat, ale já se aj musím ponáhlat, lebo prostě, jak jsem vám už vyprávěl, nevím, či jsem vám to už vyprávěl, ale takže mám to jakoby na čas, lebo já jsem si stáhl Bandicam a musím si natáčet len 10 minut. Musím si natáčet len 10 minut, takže tak, hops. Asi jsem set home. Je tu Goták. Goták tu včo není, lebo někdo se tady pýta, že to je Goták, ale já mu teďka nebudem odpisovat, lebo včo nemám čas. Hops. No jak vidíte, že tady nám už spamují lidé a je jich tady fakt moc, takže určitě myslím, že Stylecraft poznáte, kdo by ho nepoznal, tak já bych povídal, že to je ten najslavnější, ten československý server, bych sem povídal i Games Portal, keď tež poznáte, tak i Games Portal je tež rádně populární. Takže já si musím to nastavovat na těch rebríkoch. Já si sem dám asi set home, ale nevím, lebo někdy se děje, že se to trochu kopne, ale ne, už jsem tu, už jsem hore. Hops. No, tady je jakási cedulka. Co to je? Já si sem dám set home a jdeme. Bum, hop. Ojoj. No. Hop. No a už jsme v dalším, jsme v nějaké další budově, kde se nachází ten event. Takže toto je určitě těžší, lebo tady už to je i s pískem duší. Hops. No a tady jsou pressure platey a myslím, že v tom budou šípy. No a nefunguje to. To jsem rád, lebo asi si tady nevěděl zarobit s deskama, bych povídal. No. Lebo tady většinou bývají šípy, buď si nevěděl, alebo je to tak. Ne, nebudeme se zaobírat pressure platama, jdeme dálej. Ops. Prodám hlavu. Ne, no. Já si musím ještě raz tam jít. Ještě jsem si to nastavoval ty set homey. Takže aspoň včeho vidíte. Ops, já se to láglo. No, co to? No, super. Home. Tak. No, ještě raz. No, ne, to nedám. Včeho chcípne zas. Joj. No a já nevím proč, lebo, no už vidím myš, lebo jsem neviděl tady vůbec myš. A dá se to aj zahalit ta myš, ale já si to nerobím, lebo aby viděli aj ty, fanoušci, že kam klikám. Ops, no nemůžem ještě chcípnout, ops. No a jsem tu, jsme u dalším, tady vidím ještě diabloky a gratuluji, vyhrál si. No, takže toto asi bude konec mojho let's playu, takže za to čau.